Čaute výletníci, dneska to nebude žiadne dobrodružstvo, dneska som v Piešťanoch pracovne a točím tu nejaké iné veci, ale som si povedal, že zájdem tuto za mojim kamarádem, pánem Michalem Vodičkou, ktorý tu má takýto krásny malý hotelík, penziónik, má tu takýto krásny trdlovník a myslím si, že je to miesto, ktoré je fakt výnimočné a doporučujem, keď budete v Piešťanoch, sa tu zastaviť. Tak Michale, prosím ťa, poď nám to tu ukázať, co tu máš. Kde začneme? Začneme v trdlovníku? Čau výletníci. Já děkuju Markovi, že se na mě přijel podívat a že teda hnedka na mě vlítnul a že musíme něco natočit. Tak já teda se omlouvám, nejsem nepřipravený, ale jdeme vám to ukázat. Jdeme do trdelníku, pojďte, ukážeme vám čerstvý trdelníky. Tak víš co, já ti dám mikrofon. Aha, dobře. Pokud přijdete 15.3. každý rok, tak v trdelníku otváráme speciální první den zmrzlinovou sezónu a vyrábíme tady točenou zmrzlinu. Výbornou, celý rok na tom potom stojí fronty. Ale my teď už máme zimní sezónu, takže se jdem podívat do trdelníku. Pojďte. Hezký den. Tak. Co to taháš za sebou? Psa, Benny, ukaž se. To je notář a to je SBSka. On mě chrání, protože já se sám neumím ochránit. Tak, takže tady jsme krásně v trdelníčku a začali jsme perfektně sezóničku, takže když se podíváme, tak máme tady horúce jablčko, hruška, horúcá slivka, svarené víno a punč. To tady všecko máme teplý a už to fičí. Já ti vlastně můžu dát i jako reklamní jeden než že budeš tvrdit, že to je dobrý a takový to úplně zbytečný. Já ti to dám a můžeš to vlastně ochutnat, jo. Protože to my takhle děláme, to dělala babička mě dřív, když jsem byl malej. Takže takhle pěkně, tady máš jablíčko i s jablíčkama a hezky cucka, jo. Tak, to máme takovou dobrotu a už to děláme asi 3. rok a lidi si to hrozně pochvalujou, no. Tak, a tady není to alkoholické, ale máme samozřejmě aditiva, jo, protože je potřeba pro odvážné starší občany 18 let aditiva, aby se zpívalo, jo, aby nezamrzli, jako, jo. Tak, no, my tady ohříváme, my tady vlastně pečeme i oplatky, takže tady je třeba oplatkováč, takže si přijdete, dostanete teplou oplatku do ruky, prodáváme oplatky, máme dokonce i svoje, takže máme tady hezky s Vila Vodičkou a máme i různý český, slovenský, všechno možný a prodáváme jenom to, co jsme zjistili za 5 let, že je dobrý prostě. Trdelníčky vyrábíme a pojďme na trdelníky. Tady. No jdeme na kafičko a ještě trdelníčky, jo. No a tam se to peče tady, jo, tam se to motá a tak prostě, no, to my si to tady tak všecko motáme, no. Takže jdeme na kafičko, tak jdeme do vily, jo. Prosím ťa, ešte povedz ľuďom, ako to tu nájdu. Prosím, to je jednoduchý, náměstí Slobody. Tam je Aupark. Ano, tam je Aupark a tady je náměstí Slobody, jo. A když by si šel tady doprava, tak tam je Winterka. To znamená, tady vlastně jsme přímo v centru. Zlí jazykové tvrdí, že první dům v Piešťanoch, který byl postavený, byla Vila Vodička a pak se okolo postavili Piešťany, jo. Tak, takže jdeme se podívat. Jdeme na kafe. Tak, zahrádka tady. No, to víš, no tak je zima už, ale nevadí. Stejně ono se to rozběhne, jo. Tady je to krásný prostředíčko, lidi jsou tady strašně spokojení a tak, no. Zahrádka. Tady je to úžasný, Sedíš si v klidu, v pohodičce a tak. Jdeme dovnitř, pojď. Tak. A tady je něco, co jste ještě neviděli. Tak, my vás vítáme, Vila Vodička. Je to honička, být jednička, pozdravuje vás Vila Vodička. Tak, bar, kavárnička, jo, tam je pánský salonek, tam chodí pánové, teda chodí tam i dámy a to je v naprostém pořádku, ale říkáme tomu pánský salon, je to laděný do takovýhle barvy, stříbrný, šedivý, jsou tady pověšený starý pohlednice, i 100 let starý příběhy.
A šachový stolek je tady, tady se můžou hrát šachy, karty a tak dále. No, samozřejmě, knihovnička samozřejmě, jo. Tak, tady máme bar, koláčky, tak, tady je královský salon, tady se jako stretávají, jo. Děvčata, chlapci sednou si, zamilujou se, konec světa, jako jo. Tak, my tu máme ještě dámský salónek, tomu říkáme dámský neboli hudební salon. Takže zase laděný pro děvčata, gramofon, klávesy, kdo chce hrát, může hrát, trubka, kdo umí na trubku, může hrát na trubku, klarinet a tak dále. Všecko jsme připravení. My, když se něco děje, máme z toho radost. No dobre, a poďme sa pozrieť, kde sa tu dá bývať. No jasně, jdeme. A můžeme se podívat, víš co, pojď se podívat do wellnessu ještě nejdřív, jo? Tak, máme tady výřivku, máme tu parní saunu, máme tady finskou saunu, prostě pohodička. Privátní wellness, to znamená na 1,5 hodiny nebo na 3 hodiny si to koupíte, je to vaše, jste tady sami. Tak a chceš se podívat, co dělají princezny, když nehrajou v pohádkách? Jo. Tak pojď. Tak tady je to připravený pro... Takže toto je jaký salon? Zelený. To je Green Dream. Jo. Pojď, ještě vám ukážu. No, tak když už jste tady, tak co bych vám to neukázal. Tak, tady je modrá. Royal taky ti ukážeme. Blue Romance. Už je to zažnuté. Tak. Tady je sprchový kout, jinak to je nejobsazovanější jizba. Tady když se sprchuje žena, tak se dává závěs na stranu, aby muž mohl rozjímat hezky na posteli. Tak pojď do Royalu. Tak. Chodbička. Tak. Tady je pokoj. Tak, tady je královská postel. Koupelna. S tím závěsem to je stejný jako v modrý. Jo, dolů, nahoru, tak prostě pohodička. No to má terasu, i když teď je zima, no. Ale můžeš se podívat potom. Takže to je z Piešťan odo mňa zatiaľ všetko a ja idem robiť to, kvôli čomu som tu do Piešťan vlastne prišiel. Mějte se krásně a prozradím jenom malý tajemství. Ještě jste neviděli všechno.